Takže čau lidi, já vás vítám u svého dalšího kratšího videa z hry Shakes and Fidget. Jsem tady odhlášený na 17, to se nic neděje, odkliknu si tady quest. Máme skoro 241, ten dneska padne. A na začátek do videa si zkusíme věž tady na 17. Ale to není důvod, proč dělám tohle video vlastně. Ten vám za chvíli řeknu. Ale tahle věž by mohla padnout, škoda. Včera jsem si koupil dvě SMSky. Chtěl jsem najít ukřídlenej a vyklikat si 120. podzemí ve videu. Ale to ještě dělat nebudeme. Už to, že ukřídlenej stojí 15 hub, je docela dost, a tak za něj nechci ještě dalších jako 10 hub hledat, abych, teda 10 hub klikat, abych ho našel. Já se napiju s prominutím. Takže až nám prostě padne sám od sebe, ho koupíme. A pak někdy, až bude možnost, si dobiju třeba 125 hub přes Paysafe Card, nějak 300 bych mohl sehnat asi nějak. Uvidíme a pak to prostě vysekáme ve videu. Vteřinku, já tady. Tak a teď už se s tím, co jsem říkal. No a prostě až se naskytne nějaká lepší příležitost a ten okřídlený mi padne někde, tak si ho koupíme a pak si vysekáme podzemka. Ale to teď v tomhle videu nebude, teda na servojici mi běží quest, arenka nic. Jo, včera mi poprvé přilítá televize. Teda jako přilítá mi poprvé televize do questu a tak jsem se podíval na video na 17 i na servojice. A získal jsem houbu zdarma. Což je super, teda vzhledem tomu, že ten update měl přivést už někdy před měsícem, kdy ho vydali, nebo před 2 týdnama, ne, já už ani nevím, jak dlouho to je, tak jsem tu televizi od té doby ještě ani jednou neměl a včera teda byla poprvé, tak aspoň něco. Ani nevím, jestli mi tu hubu přidal nebo ne. To je taky ne. Ale teda, co je teda důvod dnešního videa, to vám za chviličku řeknu. Jenom se tady podívám do poštičky, no to mě nezajímá. Tak tohle si to spláchnu. Stačí, že jsem do videa, že to spláchneme. Teda pokud jsem nesplachoval, si jest, jo, splachoval, no to jsem dement, tak jsem si to šetřil. No to je jedno. Mrkneme se tady do čarobchodu. Tady to je nám nějaký naprd. V čarobchodu ve zbrojírně nás nic to nečeká. Tohle to za tu houbu kupovat nebudu, to nemá cenu. Máme skoro 3000 inteligenci. Tak si tady vylepšíme za... Škoda. Tak schválně, jestli nám to hodí ten 25% lektvar? Ne. Tak to teda doděláme pak. Teď si jdu vypít ještě dvě houby, který mám takhle na pivka a my jsme hezky letěli s tím levelem, máme už 117, což je super. Furt ale není 145, takže musíme jet tak draci. Podíváme si, jsem nejmenší level v baterkách. Ne, už ne. Ale jako to moc dlouho asi nebudu. No a prostě pojedu s tím Griffem teď nějakých 20 dní, uvidíme, co to s tím levelem udělá. Teda už jenom 16. Plus budu pít všechny jako houby, co mi padnou. A na expový event už mi to nevystačí, ten Griffin další asi, tak to nějak budu muset pošéfit do té doby, co a jak. Že to bych si chtěl dát zase 10 piv, abych krásně polít s tím levem a uvidíme. No a to je ze 20 všechno, pak vám ještě chci říct jedinou věc a to je ze 19. Na 19 mi konečně padnul ten okřídlený, tak jsem ho koupil teďkon. Asi před 5 minutama. Ale jsem se ani nepodíval, co je tady za věci, myslím. Tady ty moje epiky už jsou takový napřed, jo, docela, takže nevím, co s nima budem dělat. 388.
Tady ta zbraň už je dost zastaralá, takže já i budu muset to. A tak do podzemí se nám ještě hodit bude. Všechny ty lepiky jsou takový na prtuš, jo. No, lepší prostě nemáme. Tak to zatím jinak nepůjde, třeba z těch bosů nám padnou určitě nějaký. A teda čekejte, že za pár dní nás čeká vlastně video odsud. A jako 15 hub mi přijde málo, tak chci si počkat ještě nějakou dobu, aby jsme třeba aspoň těch 20 hub měli. No a teď přemýšlím zase o ten řád přátelství, ale to už vás zase nebudu buzerovat s tím. Stačí, že v posledních 2 minulých videích jsem o tom mluvil. Takže to až někdy příště, dám si tady hlídku teda. A tím se přepneme na účel vlastně dnešního videa, který vlastně by je jednoduchý úplně. Že se tady vylepšíme, teda, abyste nebyli naštvaný na mě, aby se neřeklo. Tak. Ještě nějakou inteligenci tady za ty drobný. A rovnou si zkusíme jedno to podzemko, když už jsme tady. Přece nás ty podzemka šetřím do videa a je jedno, jestli ho dáme teď nebo až v dalším videu. Mám tady totiž obratku a výdrž, tak aby nám to mohlo jako něco dát. A jdeme na to teda podzemí, asi zkusíme smrtku teď, zabiják je moc velký level už. Smrtka se nám asi nepoštěstí, nevadí. Ani jsem ji vlastně nějak nechtěl dát moc, zkusíme tady arenku, když máme ty elíky, že tady vůbec neutočíme. Tak super. Dobrý, tak jsme 345, to docela ujde. Ještě tady odklidnu úkol na 17, dám si novej. Vypijem tady 5 piv rovnou. Tak a tyhle rukavice nebudu chtít. Dáme si tenhle na 5 minut. Měm se ještě docela, co tady děje. Ahoj všem. No až ho dotočím, vyrenderuju a až se nahraje. Snad dneska. No a dneska určitě. A tím už skončíme ještě teda naposled se dvojka quest. To už je druhá touha? Ne, první, furt jo. Jsme docela pozadu. Tohle si beru krásných milion 100 000 zlata za 2 minuty si nechám líbit. A teď už teda po 8 minutách debilního kecání zase, kdy jsem všechno zrušoval. Kdy jsem to celý zdržoval to video teda. Ale chtěl jsem vás seznámit s novinkama na mých postavách. Se přesuneme na S16, kde se bude odehrávat dnešní video. A mám 51 hub. Skončil mi tady quest právě. Dáme si poslední za 2,5 minuty. Tenhle. Vylepšíme. Ne. No tak to se takhle vylepšíme. Pak teda síla. A co nás teda čeká dneska je řezání věží a podzemí teda na S2, na S16, kde jsme teda teď. Jmenuje se to S16, dobře. Mám na to 51 hub a chci jít teda hlavně do věže. To mě, že nějaký ty věže jsem dal mimo video, že ty by tak jednoduše teď popadaly. Ale to bude teď v tuhle chvíli jedno, máme tam teď nějakýho lukaře v té věži. Tak snad jako nám nedá tak zabrat a dáme ho za těch 51 hub, aspoň nějaký potom. Tak uvidíme, já si tady takhle nechám 3 miliony zlata, kdyby náhodou. Ještě se podívám sem, kdybych náhodou chtěl něco kupovat. Síla 531, no to se podíváme tady. Vteřinku. Jo, dobrý. No a jdeme teda zkoušet věž na S16. Ještě dáme arénu, když už mám ty líky, protože to nebaví, jo. Hele, nálepka, bravo. 99%, to je super. No, vuvuzela mi chyběla, si myslím. To nevadí, nejdřív si zkusíme Helgora Pekelnýho za jednu houbičku. Teda za ten pokus. Tak, a odteď teda jdeme do věže. Máme 51 houb na to.
Tak snad těch pár věží dáme. Tak, první pokus nic. Tak, ty vole, takový kousíček vždycky. Ty vole. Tak to musí padnout. No jako jestli to nepadne, tak to bude nejhorší video. Ale já ho stejně budu muset... Ty vole! Já ho stejně budu muset nahrát, protože... Ne, ty zrovna tak, zrovna mu zbyde tak málo a já mu uberu nic prostě. Ne. Tak jako mi neříkejte, že ani jednu věž nedáme prostě. Jsem tak pozadu s těma věžema. Dělej strouhy, ne, tyjo. Tak jsem si tak slabý nejsem, tyjo. No jako ten var je docela slabý dost, ale... To jsem ty jako nedám ani jednu věž prostě, jo, za 50 je na hub, jako, nebo... Prdele. Šup! Ty jsem docela... Ne! Tak teď jsem docela otrávený, protože... Si ani jednu tu věž nedáme, tak... Ty vole! Tak to je úplně v prdeli teda s prominutím. Ale tak co no. Máme 37 hub ještě, tak prostě tady ten jeden, ten padne a pak... Za ním budou nějaký varové, tak ji určitě dáme, nebo mágové. Ty vole, šup, co je s tebou, ty vole? Tak, 35 hub. No, what the fuck, jako, co se má tohle znamenat? No, super, fakt. Tak já už si ani nepočítám, že to padne, prostě, jako, jak to vypadá. Ale vyklikáme tam ty houby všechny, no. Ty, jako, mý pomocníci mu nic neubírají vůbec, ale... No jako prostě, to snad není pravda. Padni. Padni. Tak to si myslel, že jsem měl dát na jiný svět úplně a sekat to tam, na tu 17 třeba, nebo... Ne! Si děláte prdel už prostě. No tak jako... Snad dělá už prdel, ty vole. Padni! Teď! Ne. Tak, teď. Jo, to je ono. Tak jako 27 hů v prdeli, no. Nějak už se mi do té věže vůbec nechce jít ani. A tak jako, jdem to dokončit, když už jsme tady, no. Na stranámku, jsme si tím snad se hezky rozptýlíme teď a pak to padne. Na 17 si dáme quest. Takovýhle hezký. Tak, vítám ještě. A jdeme na 16. Prostě, tyko za 20... Ne. To bylo omylem. Helgor bude ještě na dlouho. Ne! Prdele! Dej to! Jsi až prdel, ne, ty vole. Chceš to zabarat? Mám smazat tu postavu prostě, nebo co? Za 50 na hůb nedáš věž, ty teplouši, ty vole. Podívej se na sebe, ty jo. Si budou smát všichni, ty jo. Jo, jak to jako chceš, jo, všichni si ti vysmějou ve videu. Variore, ty variore. Ty vole! Jsi fakt buzík. Teplouši, dělej, dej to. Dělej. Dělej! Teď! Jo! Hurá! Díky bohu! Už jsem chtěl smazat tu postavu, prostě. Tak. No, aspoň jednou věž jsme dali, teda. Tak, tohle si nandám. Tohle zahodíme do análu. Tak, teď... A teď mi udějte radost a buďte varioři, jo? Nebo ne, Lukas, hlavně.
Ne, tak to je Lukáš, no tak jsme v píči prostě úplně. Tak jedna věž ve videu, no za 51 hub, superový video, fakt. Fakt super, tyjo. Fakt super, no. Fakt super, tyjo. Jsem ty huby měl spláchnout do záchodu, nebo já nevím. Radši. Takže takhle zbytečně promrhat za debilní, jsem si měl dát pivka prostě jeden den a koupit si grifa radši, tyjo. No, jako tak v jednu věž jsme dali. Tak aspoň, že tak. Tady ta už nepadne, prostě na 100%. Prasátka debilní, tyjo. Šup. Ne, no tak, tak tohle bylo z dnešního videa všechno, dámy a pánové. Jo! Jo! No to by si spíš udělal tohle, ale i tak. Tak teď prosím, aspoň ta malá husa, ať je... Tak, aspoň ty dvě věže padly, no. Což jako není nic extra. Tyhle buď aspoň ty var. Yes! To stejně nedopadneš, jo, musíš říct. Ty sračko, teplá, ty jo. Chcípni, ty jo! Já myslím, že vary dáme v pohodě! Teď! Olalala! Tak ještě máme tři pokusy, no tak aspoň ty tři debilní věže padly. Tak ty, nějaký tejce, no co si, ty. No obratňák, tak to je bez šance. Šup! Teď! Jsem prohrál a tak tohle prodám. A teď koupím si to ještě. Sealer. Tak jako VAR je pro mě naprosto beznadějná postava teda. A ještě víc jsem se utvrdil v tom, jak je VAR prostě na prd. No jako možná ne úplně na prd, ale ten můj VAR je úplně na prd teda. Ty věci jsou šíleně na prd. A bohužel houbiné piky nejsou, takže ani my nemůžeme. Tak a teď poslední neúspěšný pokus. Pojď, pojď! Ne! Do prdele! Ty vole, tak to mi poser. No, to se na nic dělat. Tak 51 hub promrhaných úplně zbytečně. Měl jsem si radši koupit na 17 a těch 42 hub navíc. Koupit si za ně ten okřídlený a pak porazit Belzebose, no ale... To už je teď pozdě, no příště na tu 16 ty huby dát nebudu. Prostě to nemá cenu zatím. A i kdyby jo, tak potřebujeme nějaký full epic na 3 staty, aby jsme si vůbec škrtli v té věži. Tak, aspoň víme do příště. Tak aspoň ty tři věže padly, no. To je aspoň, že tak. Nepřijde mi to nějak úspěšný video teda, ale... Tak no, co se dá dělat? Čekal jsem teda mnohem větší zábavu a mnohem víc věcí, že se stane. Ale prostě nějak to nefunguje. Tak a proč jsem teď naštvaný? Jdeme na 11 si spravit chuť. Máme 23 hub. Tak to nám bude stačit. Ty chcípni. Dáme si elíčky. A jdeme do podzemí teda, dámy a pánové. Přehlídkujeme, protože touhu máme odehranou, koupíme si, ne, nekoupíme, tak, zbrojírna, jdu si spravit chuť, fakt jsem úplně naštvaný z té 16. Výdrž 192, no, to nechci zatím, tak, tenhle elík, tak, a okřídlenej, pak teď tady máme 15 000, tak to se vylepšíme trošičku. Jdeme vysekat to první podzemí, teda aspoň, no první, no to by se nám mělo padnout úplně bez problému. A pak budeme, máme teda 23 pokusů, no tak si hlídku musíme zrušit vlastně. Došlo, že tady nám zrcadlo furt. Tak, podzemí, strašidlo, pojď dolů. Tak, strašidlo je dole. Tak, pak kostlivec. Je dole. Tak, hned jsem si zpěral náladu, jak tady krásně padá, i když to bylo samozřejmé, že tady bude takhle padat, ale
No, kvůli tomu jsme si ty podzemí šetřili, že jo? Zmrtka. Rukávky nechci. Zdraví, co nám padne z bose teda. Zkusíme vodního glomfa. To je taky 20, taky padne hned úplně. Kostěný válečník. Yes, epic! Si trošku naprt, jo, ale do Alba se hodí. Tak já si ani dál nebudu snad radši. Mistr Voodoo je mág. Tak ten padnul úplně bez problému. Bodky na inteligenci si nandáme, jestli mám falbu. Nemám, výborně. Tak ještě 15 hub, tak si klikneme tady golímka. Tak tohle si taky zkusím nandat, jestli to máme falbu. Nemáme, super. Tak, hned se mi zlepšila nálada. A hned teda mi nebude tak strašně vadit to video uploadnout na YouTube. Tak, ty chcípneš, tebe si necháme celýho. Tak, krunýř. Tak, epický opasek, tenhle už si dám. A teda podzemí ještě jedeme tedy do druhého. Kniha! Najednou budu full epic prostě, jo, nebo co jako. Tak tohle si dám teď a jdeme teda ještě Stokokrysa na 32. Pak kostlivec. Rukavice naštěstí, do Alba potřebuju. Nepotřebuju. Tak. Ty epiky teda nevím, co teď s nimi budu dělat. Ale štěstí, no, debilní úplně. Chtěl jsem si šetřit do záchodu, ale to asi nepůjde. Protože jako až do 100 levelů nevím, jestli to budu schopný to nějak zvládnout. Tak, tady ohnivý elementál, ten by měl ještě padnout s přehledem, výborně. Prstýnek, ten nemáme falbu určitě, nemáme, paráda. Prodám ho. Tím jsem si nevěděl ani na jeden stat. Čepička na všechno, jo. Tuhle už si vemu. Ta už se mi hodit bude. Teď si ještě koupíme výdrž. Tak, podzemko. Sukubus, to už je 56, ale tu stejně dáme. No jasný, 58, hurá. Strašující démon, 66. A teď boss. Je 70. Je, ne! Úplně na hovno, no. Jako, klobouk naštěstí, co mám dělat, jako. Tak, full epic. Tak ten, který stojí nejvíc, prodáme. A ty zbylí se zatím necháme a ještě vyklikáme ty tři houby. Tak, teda konečně jsem využil svoji postavu na 11. Když už teda ta se 16 tak zklamala. Prachopír dole. Různá tarantule. Tak jako nádhera teda, 20 kolik hub jsem měl, ani nevím. Ani u jednoho jsem zatím nemusel dávat druhý pokus, takže s videem spokojený. Tak, zkusíme tady ještě se podívat na sponsor pay, teda zdarma video, jestli není. Že jsme si schlídli video a ne. A ještě s tím vydělali houbu, ale to se nepovedlo nakonec. Takže tímhle dnešním videem končíme. Snad se vám aspoň trošku líbilo. Teda pro mě jako si 16 docela zklamání, ale furt, jsme padli, furt aspoň padly ty tři věže. Takže aspoň že tak. No příště si tu SMS-ku koupíme. Teda ještě abych to nějak počkej, teď jsem se zasek.
No, prostě příště, až bude možnost si dobít houby, tak to udělám na S17. Koupíme si okřídlenej a šup Belzebos dolů. A já se teda s váma u tohle videa loučím, snad se vám aspoň trošku líbilo, já jsem teda trošku zklamaný, ale nakonec aspoň ta 17 to trochu vyrovnala, tak snad se vám video líbilo. A no, pokud se vám líbilo, znáte toho blabla. A já se na vás budu těšit u dalšího videa a mějte se hezky lidi, čau čau.